takovýhle krásný papírový trolejbus, který jsme změřili tak, aby vám přesně vyhovoval, až si do něj sednete a můžete si s ním hrát. A i za dopravní podnik jsme si pro vás připravili pár drobností, ať už je to reflexní páska na batoh, anebo šňůrka na klíče, abyste je nestratili. Kdo ještě nebyl? Kdo nebyl ještě na cestě, kdo si ještě nejel? Tak ho potěšujte, holky, potěšujte. Ještě straněná. Děti, teďka budeme chytit, jo? Jsme už na parkovi, takže... Vykoukneme z okýnek, hlavy vyndat ven. Jo, zkuste vystrčit hlavu. Všichni hlavu vyndat. Fotograf se jmenuje Jakub, říkejte mu. Kubo, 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 K